Jo, funguje to. Dobrý den, dámy a pánové. Vyzkoušíme si, zda to funguje. Takže i zvuk jede. Jo, funguje to. Dobrý den, dámy a pánové. Vyzkoušíme si, zda to funguje. Takže pořídil jsem pro KTVčko streamovací program za necelých 12 000. A teďka vlastně, když vysílám, tak vysílám zároveň na KTV Live. Mělo by to fungovat i na Twitteru, tady to jede taky, je to vidět. Mělo by to být i na YouTube. Je to tady a to všechno zároveň, jo, při jednom. Ale mám takový menší problém, protože mi dělají opětovně neznámý pachatel, jak to máme pojmenováno správně. Tady jsou moje stránky. A představte si, že opětovně někdo, když zjistil, že připravuju tady tenhle program, tak z mé role u stránky udělali moderátora. Jo, tady to je. Počkejte, já to zvětším. Takže buď to Facebook, nebo policie, nebo ještě někdo třetí, udělal ze mě moderátora u mé vlastní stránky. Já jsem byl správce. A to se ztratilo teďka. Takže máme další důkaz, že se opravdu něco děje. Zítra vám řeknu víc. Advokátní kancelář bude činit kroky vůči Facebooku. Samozřejmě, že činíme kroky i proti Seznamu, i když se někteří velcí smáli, ale Seznam už začal komunikovat. Tváří se, že se ničeho nedopustil. Já říkám to, že Seznam napsal, že KTV tvrdí, že se nabourala do databáze. A já jsem tohle nikde neřekl, tohle si vymyslel prostě nějaký redaktor ze Seznamu, takže tenhle ten soud je předem prohraný pro Seznam, i kdyby to mělo trvat roky, to je úplně jedno. A tady vám ukážu, že se chci vrátit k tomu, já ještě s tím programem neumím, samozřejmě, že potom to bude všechno přes počítač a uvidíte krásně tu plochu, teď to ještě jedu přes mobil. Tady je krásně vidět, že si chci upravit svoji roli u stránky. Jo, takže tady jdu zpátky do role správce, chci to uložit, chce to po mně bezpečnostní heslo, takže já ho tam zadám. Odešlu a vidíte, ouha, Facebook mi píše, tady to červené, je nám líto, ale při aktualizaci role se něco nepovedlo. No, já myslím, že velice brzy budeme vidět, kdo KTV háže klacky pod nohy. A je to skvělý program. No, vzhledem k tomu, že stál víc než 10 000 a někdo nám tohle to činí, tak tohle už je opravdu jako za hranou a my se budeme bránit. Takže streamujem na YouTube, tam to prostě šlape. Živáku, super. Jedeme na KTV Live, živě a zároveň jedeme na Twitteru. To je teprve začátek, dámy a pánové. No a zítra se uslyšíme. Mějte se krásně. Jsme na KTV Live.